Ahoj, vítám vás u dnešního videa, kterým je další vlog z cest, tentokrát ze Srí Lanky, kam jsme vyrazili s Kubou. Se mnou. Máme z toho trošku stres, protože jsme nikdy nebyli takhle dlouho spolu daleko. Tak jste se spolu i vrátili. Uvidíme. You started a fire somewhere deep in my mind. Chtěla jsem vám ukázat, že už jsme v Kolombu a máme koupený lístky na vlak do druhé třídy. První třída nebyla a myslím, že jsem někde četla, že to ani nejde koupit na místě, jestli to musíte koupit dopředu. Ve třetí třídě jezdí místňáci a většinou cizinci a turisti jezdí ve druhé třídě. Pro cestu má nejlepší. Chvánikola, děkuji. Na co pak asi myslí? Na to, že nestihneme vlak a budeme muset jít Uberem za 8 tisíc rupí. Zase myslí na žrádlo. Sice nám ujde vlak, ale aspoň se nacpem. Je to hrozně dobrý, chceš do okna? Ne. Jenom pochutnej to tofu. Tamhle vzadu je beach. No a ubytování Kuba zásadně vybírá pokoj, co vypadá jako vězení. Tohle je další. Ale bylo to extrémně levný, ale to vypadá... Extrémně to tak vypadá. Extrémně to tak vypadá. No, ne, je to v pohodě. Taková vězeňská. Naše první zastávka byla u Navatuna, která je turisticky hodně vyhlášená, což znamená, že tam je hodně lidí a musím se přiznat, že zas tak jsem z toho odvařená nebyla oproti tomu, co jsme potom viděli. No a tady u té silnice máme pokoj, takže v noci, no tak teď zrovna projede jeden skuter, ale normálně, no to je ono, to je vončo, to my známe z noci tohle přesně. No a dneska tady u tohohle výhledu budeme mít interkontinentální snídaní. Čekáme ještě na omeletu. S těmahle malejma banánama já už jsem se setkala v Zambii a pokud je někde uvidíte, kupujte trsy. Jsou moc dobré. Dobrý. Kousek od Unavatuny je historické město Gale, kam jsme vyrazili teda na výlet, vzali jsme si tuk-tuk a kolem 15 minut jsme tam byli. Je to město z koloniálního období a jde to na těch stavbách hodně vidět, je tam krásný maják, hradby. Jediný, co vám doporučím, nejeďte tam jako my, blázni v pravý poledne, protože jsme se tam málem usmažili. Honem, skoč! To je tak roztomilý štěně. A pojď hop! A hop! Ten je tak roztomilý. Na TripAdvisoru jsem našla, že kousek od toho je i záchranná stanice želv, takže samozřejmě jsme si to nenechali ujít a šli jsme se podívat na malý želvičky, která je dost velký. A ten dán, pasr dán. A isrár dán, manika dega. To jsou maličky. To jsou maličky. Pani tam měla několik druhů želv, byly tam i želví vejce a malý želvičky, který za pár rupí, nebo já teď už nevím, kolik to stálo, ale za rupy jste si mohli vypustit do oceánu. Já se bojím. No, put your fingers. A bolí to nebo ne? Kubi, řekni. Tak jsme si vypustili želvičku, byla tady těsně milá paní, úplně skvělá, a teď asi s jejím synem jedeme tuktukem na oběd. Nebo kam nás odleze. To nevíme, ale byl strašně moc milý a hrozně se jí líbily moje šaty, takže asi jsme si šplhli. Oběd jsme se dali přímo v Gale, v hipsterský kavárně Poonie's Kitchen, a já tyhle ty tipy na hezký místa hledám vždycky na Foursquare. No a naše další kroky vedly do SK Townu. Krása střídá nádheru. No a zítra my se budeme učit surfovat. Kubi, těšíš se? Já se těším strašně moc. Já se taky těším strašně moc.
Eskataun je surfařská oblast a my jsme vůbec s Kubou neměli v plánu tam jet, ale ve stejnou dobu tam byla Nikča s Pierrem, tak jsme si řekli, že na pár dní se za nima půjdeme podívat a to jsme ještě nevěděli, že surfování bude jeden z nejlepších zážitků ze Srí Lanky. Jak ti to šlo surfařit? Nikča si stoupla hned na poprvý, já ne. Já jsem si stoupla hned na poprvý, já měla takovou radost. Jsem hrozně ráda, jako asi každý, když mi něco jde a já jsem hrozně ráda, že jsem si stoupla. Šprtka. Šprtka, klasická šprtka. A pak jsem si stoupla ještě dvakrát, hodně dobře. Takže večer půjdeme zase trénovat. A ještě zamachruj trošku. Nemachruju, ale já mám ráda, když mi něco jde. No a na nejlepší snídaně jsme chodili na baráček surf tripu, kde dělali lívance, omeletky, vajíčka, no prostě úplně dokonalý snídaně, který od nás letný. Dneska jsem si dala surfařskou pauzičku, protože mě bolí úplně všechno a nejsem schopná to ani zapnout pod prsenku, takže teď večer dávám pohodu tady na pláži s drinkem stříhat a já si tady dám lána a tam koukat na to, jak ostatní makají. Na Srí Lance mají prohibici, což znamená, že na nápojovém lístku pivo, ani víno, ani žádný jiný alkohol nenajdete a musíte si proto jezdit za takovýhle mříže, já jsem vám to natočila. No jo, tak nenápadně vám chcem ukázat, že se tady alkohol prodává za mřížema. Ale v některých restauracích nebo stáncích na pláži samozřejmě pivo mají, jenom to nemají nikde uvedený a musíte si o to hezky říct. Kuba si strašně oblíbil hopper, což je pokrm na Srí Lance. Je to palačinka z rýžové mouky a vevnitř je vajíčko, tak jsem tady natočila, jak se to vytváří. Tak to je hopper. Hopper. Od paní hopperový. Od paní hopperový. V SK Townu jsme pobyli pár dní a potom jsme se posouvali dál a tentokrát do Uda Valave, kde jsme chtěli navštívit safari. Tohle safari není tak veliký, což znamená, že tam ani není tolik aut, protože vím, že v jiných safari se opravdu naháníte s jeepama. Z těch zvířat velkých jsme viděli hodně slony a to byl asi největší zážitek, potom nějaký buvoly a ptactvo. A málem bych zapomněla na krokodýly. Kde jsou v labutě? Co to je za škebly? Je to fejce se. Ale dostali jsme welcome drink. My jsme se dneska dali poprvý tady srílanskou snídaní. Jakože máte karíčko, tady nějaký drobeničko, to nevím co, rýžový nudle. Zhodnotili jsme, že to je jako dobrý, ale že vlastně k snídaní něco takhle pálivýho je takovej nezvyk velkej, veď? Řekni mi prosím tě, kam teď pojedeme. My teďka pojedeme do městečka Hors... Ne, špatně, znova. My teďka pojedeme do horského městečka, který se jmenuje Ela. Je to asi zhruba 2354 metrů nad mořem. A jdeme se podívat na vyhlídky. Přesně jak Kuba říkal, vyrazili jsme do horského městečka Ela, což znamená, že tam byla i větší zima, bylo tam na bundu, mikinu, ale ty vyhlídky tam byly neskutečný. Teď snažíme dostat k našemu ubytování, ale vybrali jsme si nějaký vysokou horák, tak se tady chudák náš pan musel obracet a vypadalo to, že si jdem tady ze skály. Tak pan řidič nám odjíždí, za ním hned tuktu, a je tady zima, je tady zima. Tak tady my dneska bydlíme. Ježiš, ty schody. To má místo fitka. Koukněte se, jaký máme krásný výhled tady, jo. Tady je výhled. Tohle bylo jedno z nejlepších ubytování, co jsme vůbec měli. Krásný prostředí, krásný výhled a milí lidi. Ještě nám tady paní domácí přinesla kafíčko a sušenky. A ten výhled, very nice, beautiful. Jako jsme v Ele, tak bychom byli barbaři instagramoví, kdyby jsme se nešli podívat na známý most, koloniální. No takový polokomunistický, kolonistický, nekoloniální most. Je to most, který mně připadá, jako když jel Harry Potter a Dobré David s Ronem lítacím autě na takým tím mostem, tak mě to tak připadá. Tak ta cesta je taková trošku zvláštní. Kubí, běž taky bojovat o fotku tady
s něma. Ale to se dá jít asi dolů. Tak půjdem. You're keeping me on. Na ten most Night Arch Bridge se určitě běžte podívat, jenom počítejte s tím, že záleží na tom, kdy tam půjdete, může se taky stát, že tam budete mít plno lidí. No a k snídaní to bude zase nějaký kalíčko, ovoce a tohle jsou ty hopry. Tohle vypadá na palačinky, to bude dobrý. I'm sure as hell not. Zvedla jsem první jízdu na skútru a přišli jsme se podívat na Ravana, jak se jmenujou? Ravana Falls. Ravana Falls. Turistický hodně a jsem ráda, že jsem zvládla ten skútr, protože tady je to fakt bláznivý. Od našeho majitele jsme si půjčili skútr na 2 dny, aby jsme projeli právě věci, které byly v okolí Ely a vám to určitě taky doporučuji, protože ušetříte dost za tuk-tuk. Navíc je to teda i dost zábava. A tamhle lezeme, to je Little Adam's Peak. Skútr jsme nechali dole a teď hezky po svých. Po dlouhém dumání jsme se s Kubou rozhodli, že na Adam's Peak nepůjdeme, protože my jsme tam byli i v době víkendu, kdy tam chodí nejvíc místních. Takže ta představa, že bych tam vylezla a pak bych se k tomu ani nedostala a neviděla ten východ slunce, nebyla zas tak lákavá, ale malý Adam's Peak jsme si ujít nenechali. Si vlastně povídáte krávy, krávy, nějaká hubeňunka. Jak jsi spokojený se skútrem? Je to moc zábavný. Je to zábavný, koupíme se ho v Praze. Se vrátíme, začneme uvažovat na skoupí skútr. Hurá. Takže surf, skútr, to je schválně něco dalšího. Tam máme druhý pokus na vlak, tak tentokrát to snad stihne. Snad to stihne, když jsme na nádraží. Tak vem to nahoru a ukaž lidem, jak to tady vypadá. Já tam nedošám. Malá šapka s velkým máglem. Nevyužít na Sri Lance vlak by bylo opravdu barbarství, takže všema 10 doporučuji, jenom počítejte s tím, že cesta, která by normálně trvala hoďku, tak trvá 3, protože to jde opravdu, ale opravdu pomalu. Každopádně rada ode mě, počkejte, až všichni vystoupí a nasedněte tam jako poslední, sedněte si do dveří, dejte nohy ven a koukejte se na vyhlídky a nevypadnete, opravdu to jede jako slimák. Tak už jsme na dalším ubytku, tak vám ukážu výhled, jo. Zase totální topka. Topka stropka. I s kytkou. Za chvilku jdem na Lipton Seat, viď? Bobby. Přestože výhled na tomhle ubytování byl opravdu pěkný, tak to ubytování bylo jedno z nejhorších, co jsme zažili. Byla tam špína, takže my jsme se hned sebrali, nechali jsme tam věci a jeli jsme se podívat aspoň na Lipton Seat. Vzali jsme si teda tuk-tuk, ale jeli jsme strašně dlouho, třeba 3/4 hodiny, on ještě ten tuk-tuk měl nějaký rozbitý, takže to byla fakt jízda hrůzy. Další den jsme si opravdu přivstali a vyrazili jsme do Národního parku Horton Plains, který je teda pěkně mastný na místní poměry a zaplatili jsme za vstup $30. Tak vstávačka v 5 a už jsme na Horton Plains v Národním parku. Je zima jako prase, takže jestli sem někdy půjdete, tak se nabalte víc než my, přitom Kuba má 2 mikiny. Mám mikinu a bundu a stejně nám kosa. No a jeli jsme takhle brzo, protože je lepší viditelnost a nebyli jsme jediný, protože tady je strašně moc lidí už teďkon. No a je to okruh 9 kilometrů, tak vám něco ukážu. No tady už úplně běží. Tady už úplně běží, aby stihnul co nejdřív. No abys nás nepředběhnul. Ráno opravdu byly mrazíky, tady jsem vám to chtěla dokázat a ukázat vám to na tom kapradí, ale když jsme odcházeli, tak nám zase bylo strašný horko a už to slunce zase pálilo. Takže to je takový jako složitý, jak se vlastně oblíknout. Procházka je to opravdu moc hezká a samozřejmě jsme nemohli vynechat vyhlídku World's End, odkud máte nádherný, ale nádherný výhled. To není fotka. Promiň.
Já jsem ti podával ruku, že ti chci pomoct, ale jsem se nefotil. To určitě. Stará herečka. Tak hody, hody. Tak na popol. No a my dneska první snídaně v Candy. Začínáme tady ovocem. Kuba tady zrovna polemizuje nad papájou, jestli mu chutná nebo nemě, moc ne, na mě to je jenom sladký prostě. Nebo to má nějakou divnou patu totiž, na konci taky aftertaste. Aftertaste, okay, okay. Ráno jsme vyrazili na výlet do Sloního sirotčince, na který jsem našla hodně sporných reakcí, ale chtěla jsem si na to udělat názor sama. Na mém Instagramu najdete post, kde jsem to všechno sepsala, takže pokud vás to zajímalo, tak se tam můžete podívat. No a něco jsem tam samozřejmě potočila. Cestou jsme se ještě zastavili na chvilku v čajový továrně, kde to mají hrozně dobře vymyšlený, protože oni vám to ukážou, jak zpracovávají čaj a potom to končí v obchůdku, kde vy si samozřejmě ten čaj koupíte, takže výborný biznis. Tak jsme teďko na Budhovi, dostala jsem tady z prde, že nemám nic na nohy a stalo to 500, je tady hezký výhled, tak se jdem mrknout nahoru. Těhle těch chrámů najdete po Stílance spoustu, ale konkrétně tenhle je hrozně vyhlášený právě v Candy. A stejný biznis, akorát ne o čaji, ale o dřevě, jsme navštívili zase cestou zpátky na ubytování, ale tohle bylo opravdu zajímavý. No a nebudu vám lhát, pár dřevěných mističek opravdu teďkon v šuplíku mám. A ty čaje jsme si samozřejmě taky koupili. Já vám chci ukázat, že to je poprvé, co máme labuť na pokoji. Přitom ji všude měli na to. Nastylovanou. A ta paní, co je tady v tom ubytování, je teda extra milá. Poradila nám, že dneska pojedeme na Sigíriu a zítra na to polo, co furt neumím říct, polo ravuve. Nebo pola dvěka. Tak hned po ubytování jsme se vydali na Sigíriu. 30 doláčů za vstup je teda přijet trošku přehnaný, ale tak někde ty peníze vybrat asi musím. A vypadá to hezky zase. Vypadá to hezky, tak snad to bude hezky i nahoře a že ta cesta nebude až moc těžká. A myslím si, že náročná hlavně bude pro lidi, co mají strach z vejšek, protože ty schody některý byly fakt děsivý. A my zase chytře jsme tam šli kolem poledne, takže nám byl hic jako blázen, takže opět doporučuji, buď ráno, anebo večer. Tak pojď. To chce lepší fyzičku, Kubičku. To jo, ale pojď se ty staříky, jak tady lítají, úplně jak čilí. Tak pojď. Zlato, teď to tam je natočený a já to tam dám. Opravdu to tam, já to tam opravdu jak Kube dám. Started a fire somewhere deep in my mind. Jinak se připravte na to, že se tam budete předbíhat s hromadou, ale hromadou asijských spolu cestovatelů, nebo jak bych to řekla, spolu návštěvníků Sigíry. Bylo jich tam opravdu strašně moc. O to by vzala. Prdělka jedna. Jak to vůbec nechápe? Co jsi mi to na? Tam můžu jíst? Tam nepejte se, jako má ovču. To je roztomila. Co mi to dá? Nic. No a teď jdeme večeřet a tady místní paní, to ubytování vám pak taky nazdílím, protože je naprosto boží, nám s její maminkou udělali večeři. Tady karíčko, tady nějaký kokosový salát a můj oblíbený dal. Krásné dobré ráno, my dneska vyrážíme do Polo na Ruva, už jsem se to naučila říkat, protože jsem říkala vždycky Polo, blablabla. Každopádně jedeme se tam podívat, půjčíme se tam kola a pojedeme hlavně dneska poprvé autobusem tady na Svílance, tak jsem na to zvědavá, jak to zvládneme.
ceně vstupu máte i muzeum, ve kterém můžete to město, který pak projedete na kole, vidět, jak vlastně vypadalo dřív. Já jsem říct, že jsme si tady půjčili kola, protože se to doporučuje, protože je to okruh asi 6 kilometrů, kde jsou ty památky toho města. A jedno kolo teda stálo 600 a hned jak jsme vyšli z busu, tak tam byla půjčovna a půjčovny jsou tady úplně všude. No to snad ne, to je bývalý kytarista kapely Sebastian. Tak co toto? Hlavně si sebou nezapomeňte vzít něco na nohy, abyste si je mohli zakryt, protože do některých částí to tam je vyloženě napsaný, že vás tam jinak nepustí. Když projíždíte na tom kole, tak tam vidíte hodně zvířat, byly tam krávy, bejci a hlavně opice. Byly tam malý roztomlý opice a pak taky velký opice, který vypadaly fakt dost strašidelně. Vždycky jsem ujížděla hrozně rychle pryč. Jako pojď, jak mají ty obří ocasy. Odporné. Tak zkráceně hezký ubytování, abyste měli taky takový, tak mám pošle mé tipy a rostou nám banány na zahradě tady doprava. Ne, já to chci říct celý, ne takhle zrychlený, to vám vůbec nic neřekne. Já jsem totiž zjistila, že jsem z toho ubytování nic moc nenatočila a chtěla jsem vám ho strašně doporučit, protože ten manželský pár je úplně skvělý. Skvěle vařej, jsou hrozně milí, až je to vlastně divný, jak extrémně milí jsou. Podle mě ta paní musí mít zaseklý úsměv a mají hrozně roztomlý malý takový dítě. A babičku taky. Takže hrozně dobře vaří, je to tam čistý, krásný, vyvoněný. Já už to totiž natáčím po druhý, protože se mi tamto udělal timelapse, který vám tam samozřejmě taky dám. Je, a tady zrovna je plakát. Tohle, jako ten plakát nevypadá vápně. Tohle je ta rodina, co nás ubytovávala a musím upřímně říct, že to bylo to nejlepší ubytování na Sri Lance, co jsme měli. Vůbec jsme s tím nepočítali, ale po cestování jsme se vrátili zpátky do SK Townu, protože surfování nás fakt chytlo. Tak Kubi, za chvilku jdeme šnorchovat se želvičkama. Na to. Jdeme na to, dobré, si zober tu na ty plavky. Tamhle je pan šnorchling. Když jsme jeli na to potápění se želvama, tak jsem čekala, že uvidíme někde v dálce želvu a budeme jako rádi, že jsme něco vůbec viděli, ale fakt jsem netušila, že uvidíme tak obrovský želvy a hlavně tak blízko. Poslední týden už jsem se rozhodla nenatáčet a naplno si užívat surfování Kuby a lidí, který jsme tam poznali. Chodila jsem ještě na pár lekcí surfování a dokonce jsem šla i na line-up. Kdo surfujete, tak víte, co to znamená. Pro mě to byl velký zážitek, hrozně jsem si to užila. A chtěla bych tady veřejně poděkovat lidem ze Surf Tripu, že mi ukázali novou vášeň a nemůžu se dočkat, až zas někam vyrazíme. Už mi to hrozně chybí. No a to už je konec dnešního vlogu, já doufám, že jste si užili moje cestování a moje zážitky ze Srí Lanky a já se budu těšit u nějakého dalšího videa. Tak se mějte krásně, čau!